měl vyhodit. Ne, puštět. Jezdili, jsme museli do Čajzlu. A nevím, kdo by to Čajzlu, když by za někdo nemá klíče. Kontrolovali jsme to, když jsme jezdili těch 110 let. Thank you.
měl, tak by to nebylo. Jo, s tím ročkem to máme. Dobrý, díky. Tak to je informace nová, kterou máte. Něco říkal, že se má jezdit v nějaké ambasády. Tak to sem jedeš taky, že jo? To jo. Tak teď to je otázka, jak bude měst. Protože my nejsme MHD, že jo? Tak to mohlo
Já jsem to takhle nikdy neviděl ještě. Já vždycky seděl za volantem. Je to pro mě novinka.